No, protože mám rád show Jana Krause, mám rád Jana Krause samotného a už jsem tady vlastně po třetí. Do třetice všeho dobrého. No, vím, že takovým obecným tématem nebo ústředním tématem je Činoherní klub a jeho 50. výročí. No, tenhle rok je rok krizí mezilidských vztahů, říkají. A že je to rok, kde dochází k různým třenicím, my to vidíme jako na té planetě se teď dějí věci, které se v mém životě se taky dějí, jakési věci, kterých bych nečekal, tak bych se ho zeptal, jestli se mu také dějí věci, které by nečekal. Já mám vždycky, já tomu neříkám tréma, já tomu říkám startovní horečka a to vždycky cítím. Ono je to hodně lidí, co se na to dívá. On je chytrý jako opice, ten pan Kraus. Teď mi, jako já nevím, kdo je z nás šimpanz a kdo gorila. Protože jsem taky chytrý jako opice. Takže vždycky to taky napětí a očekávání jako před nějakým sportem je startovní horečka. A ještě bychom mohli dodat sportem ku zdraví.